Dozvěděli jsme se, že druhá F má něco za lobem, tak se jdeme podívat, co dělají. Join us! Co děláte? Slavíme světový den Downova syndromu, takzvaný porožkový den. No aha. Asi nevíte, co to je, co? Tak já bych vám k tomu něco řekla. Takže Downův syndrom, neboli trisomie 21, je způsoben strojením 21. chromozomu. Takže namísto obvyklých dvou, tam jsou chromozomy 3. Proto ten datum 21.3. No a proč zrovna ponožky? Protože ponožky, když se dají patami k sobě, tak svým tvarem připomínají chromozom X, který lidé s Downovým syndromem mají navíc. No a tím, že si ten den máme různobarevné ponožky, tak vyjádříme podporu a respekt všem lidem s Downovým syndromem. Takže, Adriane, pokud jsi to nevěděl, tak příští rok se můžeš připojit k nám a přijmout také ponožkovou výzvu. A nebo mám lepší nápad. Můžete přijít už teď v sobotu 25.3. do haly Otakara Jambery do Stromovky, kde se koná úplně první halové mistrovství České republiky sportovců s Downovým syndromem. A my tam jdeme pomáhat jako dobrovolníci, tak se přijďte podívat. Bude to báječné a vy budete úplně první televize, která tuto jedinečnou akci natočí. Tak jsme tady. Jdeme se podívat do. Teď se nacházíme v Olympu, na prvním halovém mistrovství pro lidi s Downovým syndromem. Tuto událost organizovala organizace Down Syndrome CZ, která se snaží zapojit lidi s Downovým syndromem do společnosti. Jak všichni vidíme, dnes se bude běhat na 60 a 200 metrů. Také se bude házet koulí a skákat do dálky. Jdeme na to. Tady s Pepou, který je součástí České federace sportovců s Downovým syndromem. Pepo, jak jste se dostal k této organizaci? No, víceméně loni, touhle dobou, je to skoro na den přesně, 26. mi oslovil současný náš předseda Pepa Filip, který ho znám v podstatě ve 14 let, že pořádá takový neoficiální závody právě pro děti s Downovým syndromem. A potřeboval tady pomocníky nějaký, aby jsme tady zabezpečili ty závody jako takový. Já jsem v tu dobu neměl víceméně co dělat, tak jsem říkal, rád ho uvidím po letech, tak jsem se tady zúčastnil. A následně jsme v podstatě v dubnu loňského roku oživili činnost organizace VOK, která měla podobnou náplň. A přejmenovali jsme to teda na Českou federaci sportovců s Downovým syndromem. Na který jsme navázali v září mi prvním mistrovstvím České republiky sportovců s Downovým v atletice. Jak na vás tady to prostředí působí? No, působí to na mě jako velice velice jako tady, jsem rád, že to tady byla, když to vidí jednotlivý ty osoby a to zapálení jak rodičů, tak těch dětí při závodech, to fandění a soutěživost a tím, že se zapálení do běžného života, je to jako přínos hezkého a působí velice dobře. A jak vypadá organizace třeba takovýhle toho události, závodu? No tak víceméně jsme
Letos po novém roce teda, nebo respektive závěrem roku, jsme se dohodli, že v březnu zhruba zorganizujeme to dnešní utkání halový, teda mistrovství České republiky. A scházeli jsme se zhruba každý měsíc, já nevím, jednou, dvakrát, aby jsme jednak teda jako organizačně to zvládli, jednak finančně to zabezpečili. A vypadalo to tak, jak to vypadá. A současně jsme spolupracovali s organizací D21, kdy část toho zabezpečují právě ženy, které se v té organizaci angažují a vedou ji. Já vám děkuji za rozhovor. Já jsem s Marinou, která má syna s Downovým syndromem. Marino, jak jste se dostala k těmto akcím? Tak první informace, které jsem dostala asi před rokem, kdy byly první kritické závody na tomto místě, tak jsem se dozvěděla přes společnost přátel a rodičů dětí s Downovým syndromem, která předávala tyto informace mailem. A to jsme se poprvé zúčastnili, zjistili jsme, že se jedná o skvělou akci a v té době se snažíme nevynechat ani jeden zápas nebo atletickou událost. Jak si myslíte, že tyto akce mají působí na vašeho syna? Tak náš Damian je z toho nadšený a vždycky je to pro něho velmi pozitivní zážitek, a pozitivní změna. Zaprvé se mu líbí, že je v kolektivu svých přátel, třeba i ze školy, nebo která zná tady z takovýchto akcí. A je mu dělá taky dobře, když sám poznává, že je v něčem dobrý, že může zažít něco nového. A když se jedná o sportovní aktivitu, tak je to velké plus pro něj. Bohužel nám na tuto pasáž vypadla technika, a tak vám ukážeme fotky z běhu a z předávání cen. A ke konci máme pro vás ještě jedno překvapení. A teď na to překvapení, což je rozhovor s paní profesorkou Hemerovou a jejími pomocníky. Jsme tady po dokončení akci s paní profesorkou Hemerovou a mýma spolužačkama, která nám pomáhali při této akci. Jaké jsou vaše pocity po dokončení této akce? Moc se nám to líbilo. Byla tam úžasná atmosféra. A úžasní sportovci, kteří sportovali na 100%. Ano, jak je zmínila Aneta, tak sportovců zde byl nebývalý počet, protože se zúčastnilo 50 tuzemských sportovců a mohli jsme vidět jejich skvělé výkony a celou atmosféru ještě zpestřila italská delegace, která přijela také s námi sportovat. Jak se dostali tyto Italové na naší akci? Tak spolek Čefes Down, organizátor této akce UCE spolupracuje se spolkem Down Syndrom CZ. No a přes ně se vlastně Italové o naší akci dozvěděli a my jsme velice rádi, že přijeli a svým italským temperamentem jsme střeli tak ještě tak báječnou akci. A jak to teda organizovat takovýhle akci? Jako v ní hrajete roli? Tak, jak jsem již zmínila, organizátorem akce je Česká federace sportovců s Downovým syndromem, nebo ČFS Down, a toto je již naše třetí akce. V září jsme měli podzimní venkovní závody, pak jsme měli sportovec roku v prosinci, který se konal, tato akce se konala v rezidenci primátora. A toto je již naše třetí akce. Vždycky, když ty akce pořádáme, tak samozřejmě to musíme dlouhodobě naplánovat, sehnat sponzory, pomáhá nám již zmíněný spolek Down Syndrom CZ. Jaká je vaše hlavní úloha v ČFS Down? Tak kromě té dobrovolnické činnosti a připravování všech těch našich pravidelných třech akcí mám na starosti sociální sítě a spolupráci s naší školou. Když takhle spolupracujete s naší školou, plánujete nějaký další akce v budoucnu? Jednak je to účast na všech těch zmíněných třech pravidelných akcích ČFES, tak pak ještě plánuji s předsedou spolku ČFES Pepou Filipem společnou akci pro děti s Downovým syndromem a mojí sekundu letošní F
v rámci projektů, které proběhnou na podzim na naší škole, takové jednak kulturní akci a jednak sportovní akci. Ukázka třeba ta kulturní akce, tak by to byla vycházka na Vyšehrad, kam chceme přizvat i děkana Vyšehradské kapituly a bylo by to takové popovídání, posezení, občerstvení. A druhý projekt je sportovní den pro Down syndrom a naší třídu sekundu F letošní. A ještě něco, co byste nám chtěla sdělit? Ano, je to ještě jedna věc, která mě velice mrzí. A to, že nepřijala žádná česká média na tuto akci, ač byla pozvána spolkem Down syndrom CZ. A myslím si, že tito sportovci by si jejich pozornost určitě zasloužili. Každopádně jsme velice rádi, že jste účast přijali vy a natočili alespoň vy krátkou reportáž z této akce. A doufám, že se zúčastníte i našich dalších akcí a stanete se tak naší dvorní televizí. Tak já vám děkuji za tento vážný titul a to by bylo vše pro TV Gimlet od Adriana.